No, já si myslím, že humor prostě takzvaně jako musí být. Jako kdyby, jaký je v životě, protože každou chvilku prostě je něco až nevyspytatelného a je to vtipný právě. Protože to prostě je ten život. A já si vždycky říkám, na divadle musí i být ve vážným nějakým tématu prostě smích a uvolnění. To je jako, když člověk dýchá. Když člověk se nadechne a musí vydechnout. A když se nadechne, a to je to napětí, a ten výdech je ten smích. A kdyby byl jenom nadechnutý, no tak se udusí a omdlí a spadne. Takže to je ono, to se takhle musí střídat, ne střídat tak nějak pravidelně, ale prostě do nějakého napětí třeba. A to uvolňují, to uvolňující, protože ten divák to potřebuje, my to potřebujeme. A ta hra skýtá prostě sarkazmy a jízlivosti, respektive do vtipna právě a do kolikrát až absurdních prostě to. Jako verbálních vlastně, a nejenom verbálních vyjádření, ale i situačních. A to je ono a to je ono, protože život je taky jako strašně, ten humor je koření, to musí být. Tak nadhled, neutápět se zase tak strašně.